Už abych skončil, aby malý mohl spát. Můžeš klidně pokračovat. Vždycky po tvé práci usnu. Poznal, že tohle bude na pořád jeho ukolébavka. Jsem vděčná těmto hodným lidem, že nám pronajali světničku. I pracovat to můžeš. Když skončilo sčítání obyvatel, uvolnilo se v Betlém. Místa k bydlení je dost. Můžeme se tu nějaký čas zdržet, než budeš mít ty i chlapeček dostatek síly na cestu zpět. Mám ale obavy. Hvězda, která přivolala pastýře při Ježíšově narození, stále září. Co kdyby vzbudila Herodovu zvědavost? Josefe? Pokoj vám. Kde je právě narozený král Židů? Viděli jsme jeho hvězdu na východě a přišli jsme se mu poklonit. Je to on. Klaníme se ti, mocný vládce země i moře, králi všech králů. Jako odznak tvé svrchované královské moci ti neseme dar zlato. Ty, který vládneš zemi a nebi, kterého hvězdy poslouchají, neseme k poctě i oběti kadidlo. Tobě, synu člověka, neseme míru, znamení neporušitelnosti. Jste určitě zdaleka. Vaše slova svědčí o upřímnosti a lásce. Vítejte v naší údolí. Přicházíme od velké řeky Eufrátu z města Sepany. Viděli jsme hvězdu, o které víme, že ohlašuje narození nejmocnějšího krále, mesiáše a začátek jeho doby. Asi sám Bůh nám vrhl, aby jsme se mu šli poklonit. Hvězda šla celou cestu před námi a dovedla nás až k sem. Klaníme se, maličký král, za všechny krále naší země, za všechny lidi, které jsme potkali, a za všechny národy. Matko krále, ukaž nám své dítě, o kterém mluví více hvězdy než lidé. Přijdou všechny národy a budou se ti klanět, chlapečku boží.